Überschäumende Stimmung im Wiener Allianzstadion. Fast 10.000 Fans fiebern in Hütteldorf mit, wenn der SK Rapid Wien gegen den AS Monaco antritt. Kein Wunder, ist der doch heuer Champions League Halbfinalist und französischer Meister. Das letzte Testspiel vor Saisonbeginn soll zudem Aufschluss über die Form Rapids geben. Unter den Zuschauern Rapid-Legende Antonín Panenka. Er sieht sich das Spiel von der Lounge des Rapid-Premium-Partners Lioness aus an. Tak já byl jsem v Praze jsme byli osloveni, protože v Praze byl velká prezentace Lionesů vlastně celé Evropy, kde s mojí ženou jsme navštívili a tam jsme se seznámili nebo potkali s některými lidmi, kteří tady sedějí například za mnou a domluvili jsme se na určité spolupráci v tom, že právě protože Lioness je s jedním ze sponzorů nebo partnerů Rapidu, Slávie Praha nebo Brna, takže oni využijou mojeho jména a chtějí prezentovat právě při těch zápasech Rapidu, Slávy a tak dále. Takže bych měl být v rámci Lionessu jakoby takovým člověkem, který prostě prezentuje Lioness nebo s nima spolupracuje. Takže je tady určitá spolupráce s Lioness. Eine Aufgabe, der er sichtlich gerne nachkommt. Tak jsem rád, že se můžu zúčastnit tohle utkání, protože francouzský fotbal se mi velmi líbí. Hodně jsem tam taky hrával kdysi s mojím klubem Bohemians Praha a jsem na ně zvědavý, protože v loňském roce, nebo v letošním roce, ale na jaře, oni patřili k mužstvům Evropy, kteří střelili vůbec nejvíc branek. Takže chci říct to, že oni hrajou velmi ofenzivně, útočný fotbal a to si myslím, že se bude všem divákům i mně líbit. Doch auch Rapid hat einiges zu bieten. Darum hat sich Panenka 1981 trotz Angeboten aus Belgien, Schweden und Spanien für die österreichische Mannschaft entschieden und dort bis 1985 77 Tore für Rapid erzielt. Diese waren unter anderem ausschlaggebend, dass Rapid 1982 und 1983 österreichischer Meister geworden ist. Seither hat sich der Sport allerdings deutlich gewandelt. No tak, fotbal samozřejmě jako celý život prošel určitou reorganizací. Od té doby, co my jsme hráli, tak ten fotbal se neskutečně zrychlil, zagresivnil. Ty hráči jsou velmi dobře fyzicky, silově připravení, ale na druhou stranu já si myslím, že v té naší době ten fotbal pro diváky byl atraktivnější, že bylo vidět víc takových technických kousků, bylo vidět víc třeba střel z dálky, prostě pro oko diváka si myslím, že ten fotbal byl lahodnější než je teďko, i když samozřejmě v této rychlosti dneska ty hráči to mají hrozně těžký. Eines hat sich jedoch nicht geändert. Rapids größtes Ass im Ärmel, die Loyalität seiner Fans. Tak já bych vyzvěděl jednu důležitou věc a to je vlastně, jak se říká, 12. hráč a to jsou rapidáci, fanoušci Rapidu, kteří tady vytvoří každý utkání takovou atmosféru, že ty hráče ženou dopředu a že jim pomáhají k tomu, aby dělali dobré výsledky. Takže mně se tady, vždycky, když jsem tady, tak se mi tady líbí to povzbuzování a fandění těch fanoušků Rapidu. Für so viel Fanliebe gibt es natürlich ein Zuckerl vom Verein. Seit heuer gibt es mit der Rapid Cashback-Karte nicht nur bei Partnerunternehmen und im Fanshop, sondern auch beim Kauf der Rapid Saisonkarten Cashback. Präsident Michael Krammer ist begeistert von der Zusammenarbeit mit Lioness. Ja, es ist eine ganz starke Marke, die mit uns zusammenarbeitet und wir bieten für unsere Rapidler, für die Rapid-Mitglieder, für die gesamte Rapid-Community die Cashback-Karte, wo unsere Mitglieder, unsere Fans, also alle, die eine Rapid-Cashback-Karte haben, bei jedem Einkauf, den sie tätigen, bei einem Lioness-Partner, aber bei uns im Fanshop, beim Abo, überall profitieren können. Eine Partnerschaft, von der nicht nur die Fans profitieren. Auch Lioness bestärkt sie darin, weitere nationale Kooperationen einzugehen. Wir haben geplant, auch in Österreich mit weiteren Vereinen in Kooperation zu gehen. Wir sind im Breitensport nicht nur international, sondern auch national vertreten hier in Österreich. Und ich freue mich auf ein erfolgreiches 2018. Und wir uns auf eine erfolgreiche Saison für Rapid.